A začneme hned prvním úkolem. Napište si na papír, co všechno ve vaší komunikaci funguje. Popište situace, kde jste spokojení s tím, co říkáte a jak zvládáte reagovat na to, co říkají pacienti nebo kolegové. A zkuste se zamyslet, co konkrétně funguje nebo co třeba funguje kolegům, když je pozorujete při komunikaci s pacienty. Zároveň pokud se díváte na toto video, tak byste pravděpodobně chtěli o komunikaci uvažovat dál a naučit se nějaké nové dovednosti. Zamyslete se teď nad tím, co je ta dovednost, kterou byste se chtěli naučit, nebo které jsou situace, které vám v komunikaci s klienty, pacienty anebo kolegy působí obtíže. Můžete se zaměřit například na to, jak říkat ne, jak domlouvat s kolegy plánování péče o konkrétní klienty nebo na téma sdělování závažné diagnózy. Když mluvím se zdravotníky v nemocnicích, často slyším, že se ve škole naučili skvěle poskytovat odbornou péči, ale že vlastně o tématu komunikace s nima nikdo nemluvil. Pojďme se teď podívat na to, proč je vlastně téma komunikace tak důležité. Předně je to vlastně vstupní brána k poskytování dobré odborné péče. Pokud se vás pacient bojí nebo je ve stresu, jenom obtížně bude chápat, co mu říkáte o jeho diagnóze nebo o jeho prognóze. Dobře zvládnutá komunikace je výhodná i pro vás, protože vám může ušetřit energii a může vám dovolit nechat to, co vás trápí, za zdmi nemocnice a je to prevence syndromu vyhoření. Zároveň je téma komunikace nedílnou součástí evidence-based medicine. To znamená, pokud váš odborný názor zohledňuje taky přání a potřeby klientů, můžeme mluvit o tom, že péče je evidence-based. Když přemýšlíme o komunikaci, často mluvíme o konkrétních technikách a modelech komunikace. Mluvíme o technice motivačních rozhovorů, spike protokolů nebo dalších metodách pro sdělování závažné zprávy. Pokud se chcete zdokonalit v těchto konkrétních technikách, tak v komentářích pod videem najdete odkazy na videa nebo články. My se dnes ale budeme spíš zamýšlet nad tím, jak se připravit, než se začneme tyto techniky učit a o čem všem můžeme přemýšlet, aby se nám s klienty komunikovalo lépe. Velkou inspirací pro naši práci a komunikaci s klienty mohou být obory, se kterými spolupracujeme. Klienti z nemocnice často odchází do sociálních služeb, psychoterapeutům nebo se ve svém životě potkají s krizovými interventy. Věřím, že mnoho inspirací najdete právě v oblasti psychoterapie nebo krizové intervence a můžete tyto dovednosti zařadit mezi vaše klinické dovednosti.